Bitva začne po odjezdu kavalerie na tažení. Je to určitě výjimečná, jedinečná, nikde jinde v republice neuvíte najednou tolik koní jako tady. Prostě to, když jede 160 nebo 170 koní v trysku, to se opravdu hned tak nevidí. Takže pro návštěvníky určitě velmi zajímavá, atraktivní podívaná. Pro lidi v sedlech trochu adrenalin, ale báječný. Myslím, že to, že to Vašek Vidra tady dal dohromady, příští rok bude 10. ročník, tak je obrovská věc. Myslím si, že je vidět na těch lidech, že je to chytilo a že je to svým způsobem baví. Tady si hrají i dospělí. Tak jste mě zastihli dneska na memoriálu generála Castra. Bylo mi ctí, že tady se mnou jel na koni letos Petr Bendl. V loni jsem ho tady přivítal jako hejtmana. Mrzí mě, že letos se mnou nejel zase jako hejtman, ale to se určitě napraví. Tohle je výjimečná věc právě v tom množství, ty koně na to nejsou úplně zvyklí, řadu z těch koní to vyhecuje, takže je i pro zkušenýho jezdce složitý toho koně udržet, ale když se to pak povede, tak to opravdu člověk má husí kůži po těle a říká si to nádhera, příští rok pojedu zase. A já, jaký jsem jezdec, já se snažím zlepšovat, já prostě mě to baví, naplňuje mě to a díky možná hejtmanské funkci jsem přišel na to, co ten pohled ze hřbetu koně vlastně je a teď už mám pocit, že to je koníček na celý život.